Tento recept je vánoční tradicí, ale zároveň není, protože to je moderní úprava kapra na černo. Možná znáte černou omáčku, ale tady v tom případě jsme ji nahradili takovou ovocnou variací. Posuďte sami. Ke kaprovi potřebujete ještě kořenovou zeleninu, sušené ovoce, loupané mandle, nakrájené na plátky, trošku cukru, červené víno, sůl, divoké koření, celou skořici a máslo. Porce kapra nejprve osolte a nechte v chladu odležet. Červené víno krátce povařte s divokým kořením a skořicí, aby zavonělo. No a potom na tenké nudličky nakrájenou kořenovou zeleninu můžete použít třeba i mraženou směs. Překrájené sušené meruňky, švestky, můžete přidat i jablka a jiné ovoce. Vložte do zapékací nádoby, zalijte svařeným vínem s divokým kořením a s kořicí, ale koření z odvaru vyjměte. Přidejte trošku cukru, Ideální je použít přírodní cukr, no a vše v mírné troubě rozpečte tak, aby ovoce změklo. Poté do směsi ovoce a zeleniny zatlačte porce kapra kůží na na každou porci dejte kousek másla a posekané mandle. A vše pečte v troubě při 180 stupních asi tak 8, možná i 10 minut podle velikosti porcí. A pak už neste na stůl a věřte, že nesete kulinářský skvost, ať vám chutná.